Tak a jdeme na jednotlivé epizody Mandaloriana, samozřejmě se vším všady ze spoilery. Takže máme tady první epizodu a ty jsi chtěl něco říct? Jo, tak. Než jsem byl tak hrubě přerušen, tak jsem chtěl říct, že první epizoda se dá shrnout velice snadno. A to je side quest na Tatooineu Knights of the Old Republic. Jo? Vlastně v Knights of the Old Republic máte misi, kde máte zabít krajického draka, respektive máte pomoct se zabitím krajického draka. A potom tam můžete vlastně v něm najít i perlu. A v podstatě to je tahle ta celá epizoda. Je to o tom vlastně, že hlavní hrdina Mandalorian hledá, nevím, jak se mám říkat jeho jméno. Já nevím, kolik lidí používá to jeho jméno a budem byli zmatený. Din Djarin? No, já vím, ale já nevím, kolik lidí to jeho jméno používá, všichni mu říkají Mando. Tak já budu říkat prostě Mando, aby všichni chápali. Tak Mando hledá další Mandaloriany a vlastně jakoby dorazí do vesničky, kde vlastně slyšel, že se nějaké vyskytuje. Tam narazí na chlápka, který má mandalorianský armor, ale zjistí, že to není Mandalorian, takže to je jenom chlápek, který mandalorianský armor nosí. A chce ho zpátky od něj, jasně, jako, že mu prostě nepatří, tak ho chce od něj získat. No. No, tak chlapík mu řekne, že jo, že mu ho dá, ale musí jim pomoct s krajeckým drakem, který ohrožuje tu vesnici. No. Takže je jakož krajecký drak neohrožuje jenom vesnici, ale i Tuskeny, který tam žijou poblíž na Tatooineu. Tak se takhle spojej a nakonec se rozhodnou vlastně jakoby oddělat výbušný na krajeckýho draka. Já to hodně to zestručňuju, ale v podstatě to ta epizoda je, jo, přijde, chtějí pomoct zabít krajeckýho draka, on zabije krajeckýho draka, když zabije krajeckýho draka, dostane ten mandalorianský armor zpátky od toho chlapíka, který ho má a jde si zase po svých. A to je celá epizoda. Ještě bych se tě zeptal, kdy jsi tam viděl poprvé přijít Koba v tom Mando armoru? To je ten chlapík, který má ten mandalorianský armor, no. No, tak jaká byla tvoje reakce, když jsi to poprvé viděl? Že mu ten armor moc nesedne, že takový protáhlý chlapík a na to, že má na sobě armor Boba Fetta, tak tohle rozhodně nebude Boba Fett. Boba Fett polibosunci, nebo vyhladovělej Boba Fett. No, to ani nestačí mě tohle vyhladovět, to je spíš Boba Fett, jako, který ho vytáhl ze skřipce, prostě jak byl natažený. Ale poznal si, že se jedná určitě o Bobův armor. Poznal jsem, že jde o Bobův armor, kdokoliv, kdo zná Bobu Fetta, pozná, že jde o armor Boby Fetta, protože má svůj distinktiv zelenou barvu, jenom byl takový omlácenější. A díru v helmě, nebo díru v helmě, prohlubeň v helmě. No a měl tu prohlubeň v helmě, no a jetpack měl v sobě vlastně zalátanou díru. Ale podle mě co hromada lidí nepoznala, nebo ne, jako, až ti to překvapuje, že to hromada lidí nepoznala, bylo to cameo na konci té epizody. Což mě překvapilo, že jako některý lidi to fakt nepoznali a ptali se mě, kdo to byl. No je fakt ale, že ta postava je starší, respektive ten herec je starší. A má hadry, který bys nečekal. A taky nesmíš zapomenout na to, že nemá obočí. Jo, ono to dělá taky strašně moc. Jo. To je pravda. A vzhledem k tomu, že spoilujeme, tak asi už řekneme, co je to za postavu. Vlastně samozřejmě. Jde o Bobu Fetta, akorát na sobě nemá samozřejmě to brnění, když na sobě má ten chlapík Cobb, z kterého potom získá Mando a odjede s ním. No a Boba nemá vlasy, nemá obočí. Jako je zizvený ksichtu. No a tudíž i když máte třeba zažitej obličej Temuera Morrisona jako klona, anebo jako Jango Fetta, tak můžete mít trošku problém ho rozeznat, protože Temuera Morrison má na sobě vlastně spoustu vrstev oblečení, takže vypadá takový mohutnej. Trošičku je přibral, takže i trošku kulečejší v obličej, no a jak říkal tady Jorsk, taky takový zizvený, takže jako chápu, že někteří lidi měli možná problém ho poznat, no. Každopádně to bylo takový to nastartování, kdy si člověk začal říkat, jako jestli tam se hraje nějakou větší roli, nebo jestli se objeví v nějakém vlastním seriálu. A to se pak dozvíme v dalších epizodách, které teď budeme probírat, jak to s tím Bobou vlastně je dál. No, jenom ještě ohledně teda téhle epizody zmíním. Co tam bylo? Fine fanservice. Byla tam ta perla, která by se měla najít vlastně v krajském drakovi, kterou jsem zmiňoval, že bylo v Kotoru. Tak tady to bylo, taky vlastně zabili krajeckýho draka a Tuskeni uvnitř našli perlu.
zvuk, který karický drak vydával, když vylejzal vlastně ze svého doupěte, no vylejzal, on slozil pod tou podzemí, tak to byl přesně ten samý zvuk, který vydává Obi-Wan, když se snaží vystrašit Tuskeny v epizodě 4 ve Star Wars. Takže to bylo fajn, že vlastně dal pět. Že použili opravdu ten zvuk toho Krejta, který ten Krejt má. No, takže vlastně i kdybyste předtím nevěděli, proč ty Tuskeny jen tak utekly, tak to bylo kvůli tomu, že ten zvuk byl krejtský drak. No. Nevím, doda bych akce v tomhle díle byla dobrá. To bylo super, na ke konci pak dobře, se souboj s tím drakem. Dobře zakomponovali použití jetpacku. No. A jinak tam bylo spíš víc takový chození a tak. Jo, ale vlastně jako, pardon, to bych asi neměl zapomenout, bych měl vypíchnout, že bylo dobrý, že poukázali vlastně tady tvůrci na to, že Tuskeni nejsou jenom nějaký zvířata, jak tvrdí Anakin Skywalker, ale že opravdu mají svoji kulturu, jo, a ukázali trošku, jak se mezi sebou dorozumívají, jo, a co musíte udělat, abyste si získali jejich respekt a oni vás pustili jako k sobě, jako k ohni. Což vlastně bylo trošku jako naznačené už v té první sezóně, ale tady to víc dál rozvíjeli. Bylo to víc probraný, no. Což bylo taky... Což je fajn, že fakt jsou ukázané jako, nechci říkat takové frakce, ale to svým způsobem... Takže víceméně, co se týče hlavního děje, tak člověk by řekl, že Mando vlastně to dělal celý moc celkem zbytečně, no, kvůli armoru, že se ho to moc neposunulo dál, ale tady vlastně získal jenom vlastně ten armor, ten item, který pak je celkem důležitý v pozdější vlastně by části toho seriálu, že jo, protože díky vlastně tomu armoru získal spojence. Jo, ale a musím tady být kritický, kdyby druhá sezóna měl být film, tak tohle to je část, která se dala shrnout do 10 minut max. To určitě. Jo. Je to část, která se dala, prostě jako mohli jste ji skrouhnout i jako na kratší, jo, takže vlastně jakoby, ta epizoda má kolik má? Ta epizoda 40 minut tahle? Přes 40 minut. 50, myslím. No. A šlo to sfouknout za 10 minut, takže to je byla jenom malá vítka, jo, ale tohle to vám budu říkat u každý té fillerové epizody, že šla skrohnout na tak tolik a tolik minut, protože vlastně se to až tolik neposunulo. Tak. To by byla kritika k tomu. Druhá epizoda je prakticky, by se ho říct, hodně podobný zvířecí filler, jako byl v první sezóně, kde si měl vlastně ten souboj, že jo, s tím rohatcem, že jo, a prakticky se to Madhornem, že jo, a odehrávalo se to na té planetě celý, nebylo to moc dlouhý, tak tohle se hodně v podobném duchu, ta druhá, akorát tahle epizoda je, teda krom toho, jediná věc, který tomu chybí, jsou desintegrovaný Jovové, jo, to bohužel to nemá, ale jinak tohle je sice fillerová epizoda, ale je to dobře natočená fillerová epizoda. Jakož na rozdíl od toho Madhorna, já v téhle epizodě jsem nevěděl, kam se to bude ubírat, jo? A já jsem rád, když mě nějaká věc, nějaký film nebo seriál dokáže odchytnout nepřipravený, že fakt nevím, kam se to bude ubírat. Většinou dokážu odhadnout, jo, teďkon půjdu z bodu A do bodu B a to půjde do bodu C a vím přibližně, jako, kde to má skončit a vlastně jenom čekám, jak se to stane. Tohle bylo takový, jakože vlastně... To epizoda nějak začala, byl tam nastaven nějaký problém a potom to ubíhalo ale někam úplně jinam, než bych čekal, že to bude ubíhat a vlastně jsem neviděl, jak to skončí. Hlavně mi přišlo, že byl tam i takový částečný odkaz na Vetřelce v některých pasážích, anebo na nějaký horory, což mi připadalo jako super, že vlastně se snažili vníst do Star Wars i tenhle ten element, protože ve Star Wars tolik hororových elementů nemáš. On v tom Star Wars ten hororový element je, ale z valné části nejvíc toho hororu byl v Expanded Universe, kde ho bylo fakt dobyly tuny a proto jako tak strašně byl Expanded Universe, jakož prostě měl tyhle ty hororové části, jakože sice třeba v Kotoru, který už jsem tu zmiňoval, je to takový dost osekaný, protože prostě tam neudělali animace, ale vlastně máš to tam hororový, třeba Ragulové už, no, jsou dost hororový, jo. To je pravda. Jo. V původním Star Wars máte hororový vlastně v epizodě 6, vlastně Mniši Ombar, jsou neskutečně hororový, protože to je mozek prostě na mechanických nožičkách, ale není to tam nikde řečeno, takže pokud se o to extra nezajímáte. Je to hodně v backgroundu. No, takže pokud se o to nezajímáte, tak nevíte, že to tam je, ale já jenom, že ten horor tam byl vždycky přítomný. Takže říkáš, jakoby i filler se dá natočit tak, aby tě bavil, jo, a dokázal jsi odpustit, že je to filler. Filler dokáže odpustit, že je to filler, když... Tě baví. No tak samozřejmě, že... A je dobře natočený. Jak jako se dá, by mě měl bavit tak jako tak, ale jde o to, že ten filler byl natočený fakt tak, že to nebylo takový, že jo, teď udělají tohle a já vím, jak už to dopadne, ale že to bylo, že
Tak, teďko prostě zastavili ty, já tomu budu říkat prostě jako, to byly dva X-Wingy sice, a, který vlastně kontrolovali jeho totožnost, ale nebylo to vlastně nic jiného než dopravní policajti. Jo. Jo, tak prostě dopravní policie zastaví Mandaloriana a začne se vyzvídat prostě jakoby, co tam dělá, jo, a co je to za loď, a jestli se nenechá se tehdy a tehdy tam a tam. Což je vlastně jakoby odkaz na první sezonu, na filmovou epizodu, kde vlastně byl ten Prison Break. No a on když merčí, že tam je průser, tak jako se snaží utíct. Neúspěšně, sice jako uteče jim, ale poškodí si loď, jo, skejsne na ledové planetě. A pak je to o tom, že vlastně, to jsme vlastně zapomněli zmínit. A proč, že to převáží žabku ještě. Že převáží žabí paní, vlastně, že on nejdřív vyzvedne žabí paní. Na... Která údajně ví, že na tý, nebo viděla na té planetě, kam ona letí Mandaloriány, takže ona... Jo. Já vlastně důležitý, to jsme úplně zapomněli. Proč vůbec převáží, že jo? Jo, já vlastně pamatuju, tady u té filmy, protože si vlastně pamatuju jenom ten obsah, ale ne vlastně, proč se kde se tam posouvali, což je strašně divný, jo. Protože to bylo celkem podstatný, proč se tam bylo to, bylo to podstatný, ale vlastně jakoby, ta epizoda byla jako dobře natočená, takže vlastně jakoby mě ani tolik nezajímalo, jako jestli ten děj posouval. Takže jako asi pak byla dobře natočená ta epizoda, i když byla o ničem. Že no. Vlastně byla to mezizastávka mezi tím světem, kam oni letějí. No že tak jo, právě, no. Celý, no. Tak jenom teda, abychom to zase po pořadě. Žabí paní si najme Mandaloriana, aby, protože ona je už nějak, jestli, teď nevím, jestli tam bylo řečený, ale asi jestli je už moc stará a nemůže mít jakoby další várku vajec. Ale prostě je to poslední. Na oplodnění, jako no, no. Tak to, tak prostě potřebuje převíst svoji poslední várku, kterou zvládla nějak, ze sebe nějak dostat. A kterou má naloženou v zavařovačce na zádech, tak potřebuje to převíst za svým manželem, který je na jiné planetě, aby ty vajíčka oplodnil. No, a je tam running joke vlastně během celé té epizody, že tady je maličký Baby Yoda, to řeknu. Že žere ty neoplodněné vejce a Mando ho furt zastavuje. On je to komický jenom do té doby, teda než si uvědomíte. No, že je to poslední várka. To je poslední várka vlastně dětí, které to paní, jakože ještě to nejsou děti, ale prostě jednou by z toho děti mohly být. A vlastně další už potom nebudou pro tu paní. A vlastně ta paní ještě ke všemu jako poslední z jejich rodové linie. Takže tohle to jsou poslední potomci té rodové linie, potenciální, jo, neoplodněný. No. Ale vlastně tady ten malý skřet je, chce všechny sežrat a Mando to musí zastavit. A když je zrovna nehlídá, no, tak mu občas nějaký kluhne. Tak to si žere to pavoučí vejce a udělá další půjce. No, pak to skoro na té ledové planetě. Na ledové planetě teda hledaj, jak opravit loď a dostat se odtamtud. Dostanou se do nějaké jeskyně, kde jsou termální lázně. Žabí paní tam jde ohřát i se svýma vejcema, aby vajíčka prostě jakoby nechcíplit. No. A mezi tím, co se tam koupé, to je full frontal nudity od žabí paní, ale jako... Ještě před Mandem, no, se tam rozcapí. Prostě pokud máte rádi jako nějaký soft porn, jo, jako, tak Mando got you back, jo. Mando vám ukáže nějakou nahotu. Sice asi ne úplně tu nahotu, kterou preferujete, ale co, nahá baba je nahá baba. No a mezi tím, co se tam takhle cachtá s těma vajíčkama, tak Baby Yoda se jde porozhlínout, co tam je kolem. Tam jsou tak nějaký jako takový vajíčka, takový alieni vajíčka. A Baby Yoda, já už ani nevím, sežere nějaký to vejce? Jo, on tam hlavně roztrhne a sežere jo, tam ten pavučí. Jo, no, tak otevře to vejce a sežere, co je uvnitř, jenže potom najednou se začnou všichni ty ostatní vajíčka kolem rozevírat a začnou je pronásledovat a pak tam přiběhnou. Z těch vajíček byly takový pavučí stvoření, které jsou vlastně navrhovaný podle starých konceptů Ralpha McQuarrieho pro původní Star Wars. A pak tam vyběhnou dospělí obří tyhle pavouci, který vlastně jako by jdou po Mandovi, žabí paní, která tam jako sotva stihne pozbírat svršky i vejce. A všichni utíkají k lodi. A nakonec vlastně ta dopravní policie, která tak Mandovi na začátku zavařila, Manda zachrání a nechají ho jít, protože vlastně jakoby ten zločin, který u něj mají napsaný, a tak vlastně připustí, že není jeho chyba. No, a... no, oni ho nechají, ale nepomůžou mu opravit tu loď. Ne, nepomůžou mu opravit loď, jako... Jako zase chápu, jako on to není jejich problém a nechá v tom trošičku jako se vykoupat, no. No, jediný, kdo se vykoupal, pořádně byla žabí paní. No a
nakonec teda Mando opustí planetu a odletí dál, ačkoliv jsou teda takový docela roztřískaný, no. A já jsem to jako se snažil hodně rychle shrnout ten děj, takže určitě jsem na něco zapomněl. Já myslím, že jako by si... Jo, ale tak jako spíš si... pokud něco chceš... Já tak... myslím, že jako si tam... Víceméně postřehy, no. Možná jsme mohli říct ještě jakoby z toho, z takový ty detaily, co se týče kolem té epizody, že vlastně dopravní policie, že vlastně jedna je hraná Davem Filonim a jeho postavu vlastně, která se jmenuje tuším Wolf, a druhou postavu hraje člen 501. legie vlastně, který tam teďko hraje naopak člen Nové republiky. Jo, ale ten je popravdě... To je člověk, který je tak vlastně strašně výrazný, to je takový, takový postarší Aziat s bratkou. Že zastínil toho Davea tam. Že vlastně jakoby, když už ho vidíte poprvé, tak se vám zaryje do paměti. A když se objeví v pozdější epizodě, i když jenom jednou, tak si ho dobře pamatujete. A já musím říct, že to je takový ten typ hodně, hodně vedlejšího charakteru, který si ale říkáte, já nemůžu se dočkat, až se objeví znovu. Jo? A to vlastně nic moc neudělal, ale prostě byl takový charismatický, milej, jo. Že vlastně jako byste těšíte, až se zase objeví. No, takže asi to šlo. Ještě to ale pak hezký třeba jak na začátku, no. Jak tam se byli v kantýně, že jo, jak tam byl ten hmyzák, jak tam s ním hráli. A pak se upejkali krajecký dračí maso na tý trysce tam. Jo. Co takový jako fanoušek. Protože Mando z předchozí epizody přivez ještě nějaký maso. No. No, to vlastně ještě jsem chtěl říct, že vlastně jak tam byly ukázány ty dopravní policajti Nové republiky. Tak mi se líbilo, jak opravdu bylo ukázaný, že oni jsou schopní, jo, že prostě jsou to v úzorách blbí policajti, ale jako opravdu dokážu si poradit, jo, s těma X-Wingama jsou to očividně mistři, jo, a na to, že fakt nejde o žádný důležitý postavy, tak se o sebe umějí postarat, což jsem vždycky rád, když prostě vidím, že nejsou jediný schopný ty hlavní postavy, ale že i ty vedlejší postavy se o sebe dokážou postarat. Ono, ale jako v tom Mandiáku vždycky se hrálo na to, že vlastně na ty postavy jsou dost jako vyrovnaný, že se furt jedná jakoby o lidi, kteří nejsou force useri, jo? Až na problém s třetí epizodou, ke který mu se vyjádřím velice brzy. Jo, kde už ta síla tak vyrovnaná není mezi těma postavama. Ještě jsem možná chtěl tam něco zmínit. Jo, ten začátek vlastně, kdy tam Mandiáka přepadnul, tak byl ještě celkem zajímavý. Úplně na začátku epizody vlastně, když letí na toho speederbajku a přepadnou ho tam ty piráti, který chtějí... Víš, jsem úplně zapomněl, že tam toho jsou. ...toho Grogu, a tak to bylo taky celkem jako zajímavý. A... Tam vlastně bylo vidět, jak je ten jetpack na to ovládání, že ho ovládat dálkově, což jako nikde předtím jako myslím nebylo ukázané. To už jsem, přiznám se, že to jsem už zapomněl úplně, že tam bylo, ale jako jo, máš pravdu. Bylo fajn, ale pravda, že zbytek té epizody byl zajímavější, tak jsem to tak nějak vypustil. A teď se dostáváme vlastně ke třetí epizodě, kde na ferovku jak však z toho lidí doletějí vlastně na tu planetu. Ale je dobrý fakt tak, že ukážu, že pro jednou je něco v horším stavu než Millennium Falcon. Jo, už jenom když se snaží přistát na planetě, tak to vlastně úplně nevychytá a žuchne s ní do vody. Takže musí mu vylovit loď, která je celá zaprasená od chaluch a tak. Zaplatí tam Mon Calamarianovi, aby to opravil, jo. A člověk si říká, no jako Mon Calamari, ty jsou jakoby mistři v těch stavěních lodí, tak mu to dá nějak do pucu a na konci pak víš co, že mu to tam spojili nějakýma provazama a sítěma. A zase, Mon Calamariani můžou být dobrý, ale zase... To je stejně jako přece nepůjdeš k rybářovi, obyčejnému lidskému, no, aby ti opravil prostě formuly. Jo? Hlavně mu na to dal celkem malý čas, jako aby to fixnul, ale asi myslím, že mu ani moc dobře nezaplatil, takže jako co může očekávat, že za takovou dobu a za takový jako peníze, co mu dal. A byl to jeden člověk, že jo, to byl jeden Mon Calamari, jeden člověk. Jo, a ještě ke všemu si musel koupit svetr v H&M-ku. Každopádně jsme ještě stálo zmínit takhle na okraji mimo děj, že v této epizodě byl vidět opět jako vyšší ten budget, že tam měli hromadu těch kostýmů, jak Mon Calamari, tak Karenu. Já hlavně musím pochválit, že opravdu ten seriál má většinu doby velice precizní CGI, jo, na to, jak vlastně jakoby nejsem takový úplně nejvyšší zastánce CGI, tak ale vím, že jako občas se musí hold použít, občas nejsou jako... Není možnost použít modely, jo, ale vlastně tady mají ten dobrý budget na to, že opravdu tu CG vlastně na vás nějak neruší a používají ho jenom když musí většinou. Je to tak, no. No, tak asi se posuneme dál v tom ději, kdy vlastně rybí paní tam konečně potká manžela, nebo žabí dáma. A vlastně Mandiák se jde teda koukat po těch Mandalorianech dalších, že jo, zjistí nějaký ty informace v hospodě.
Mimochodem, tam je zajímavá scéna v hospodě, kdy se tam Baby ho snaží nažrat. Jo, Baby se snaží nažrat a že žrádlo strikes back, jo, že vyskočí prostě jako chobotnička. On se to je další věc. Neobjednávejte si na planetě plný Mon Calamarianů kalamáry, jo. To je jasný, že se vám nějak to vymstí, jo. Prostě to tam určitě dali jako, ty Mon Calamariani to tam dali určitě jako joke na ty všechny, kdo by prostě jako je chtěli sežrat, jo. Tak ty rasista, ty bys mě chtěl žrát, jo, tak já ti ukážu. Tady dávají svoje mladý no, takhle do polívka, oni vždycky na ně vyskočí a začnou je škrtit. No a ten Kvaren mu tam řekne, že jo, Mandiákovi, že teda jako ho... To se mi taky líbilo, že použili Kvareny a Mon Calamariany na jedné planetě, protože to dává smysl ve Star Warsovém univerzu. Tak on byl nějaký asi rybáčem, tak řekl, že ho prostě zaveze k těm Mandalorianům, tak ho zvolal svý loď, ale byla to jenom pas, aby získali Beskar. To se mi, tahle část, protože se mi taky hodně líbila, že prostě ukázali, že Mandalorian není neomylný, že prostě se nechá nalákat do pasti, a vy se taky nečekali, že vlastně, že to bude past, jo. No on v průběhu mi přišel celý tý jako druhý sezóny, se většinou jako ten manďák dost nachytal, že většinou mu vždycky někdo něco slíbil a pak mu ukázal fakáče a nebo spadl do nějaký pasti, že ale strašně dlouho se mu to tam děje. Ale je fajn, že on nepadá do pasti kvůli tomu, že by byl blbej, že by byl napsaný jako, že je hlupák, ale kvůli tomu, že prostě jakoby hold mu to nevychází, jo? Ale že se má moc na výběr, no. Kolikrát. No právě, no. Každopádně vlastně oni tam ho zachránějí, jako vlastně letka Mandalorianů, která mu tam přijde na pomoc. Vlastně no jednotka, letka. Je, no. Letka říkáš jenom, proč mají ty jetpacky. No. A no, protože mi tam přistnou jetpack a všichni tam mají jetpacky, že jo. A vlastně bychom ještě měli zmínit, že vlastně od začátku seriálu už konečně Mandiak používá jako naplno jetpack, že jo. Což je super. No tak jako, jsme zmínili no. toho Krejta. A zachrání ho tam teda celkem efektivně a je tam ta zajímavá scéna, kde vlastně se konečně dozvíš, jak je to s tím sundáváním helem, vlastně protože lidi byli trošku zmatení, že předtím jako Mandalorian normálně helmy sundávali, tak jako že jedno je pravidlo, že prostě musí mít furt na hlavě, že jo, že se tam dozvíš, že to dělal pouze ten klan vlastně Mandiáka jako Din Djarina, kteří prostě byli zastánci vlastně té staré kultury, kde se ty helmy nesundavaly. Jinak prostě už běžní mandáci většinou ty helmy sundavají a dost se vlastně Bo-Katan, která vedla, nebo která je vede ty mandáky, kteří tam přistály, tak se tomu dost divila. Jo no, když tady měl Bo-Katan, tak to je taky postava, která je vlastně v Clone Warsech a ve Star Wars Rebels. A třeba upřímně, jako pro mě to bylo takový, že jo, to postavu znám, ale nemám jí rád. Takže jako bylo takový fajn, že tam je, ale já ji nemám rád a v tom Mandalorianu mě ještě víc utvrdila v tom, proč ji nemám rád. A já neříkám, že je špatně napsaná, já si myslím, že tohle to je záměr. Že prostě jako vy nemusíte mít rádi, jo. Ale jako vadí mě tam jiný věc. Jako potěšilo mě, že jí vlastně hraje její dabérka, no, a že je. Se na ní celkem hodí. Takže jako to určitě... Tak proč by nehrála, když je profesionální herečka, nejenom dabérka, no. Ale jakože se víc co ani nehodí, kolikrát máš třeba dabéry, který se pak na ty charaktery vůbec nehodí, že jo, vzhledově. No. Takže tady jako jim to fakt hrálo do karet, no. A bylo to takový, jako byl takový reveal, když jako fanoušci strašně jako typovali, že v této epizodě se objeví Sabine a mysleli si, že vlastně ta druhá wrestlerka, co tam je, že bude Sabine, že se na ní hodí a ve finále to byla úplně jiná Mandalorianka, která je jenom z Bo-Katan tam. Že vlastně Sabine se po celý seriál neobjevila. Dobře, na druhou stranu tam vlastně, jako některý lidi říkali, že tam bude Bo-Katan, ale nebylo to takový profanovaný jako ta Sabine, jo? Takže podle mě to ve finále bylo takový větší překvapení, že se tam objevila ta Bo-Katan než ta Sabine. No ale aby jsme to trochu zkrátili prostě, jak to tam ta... Jo, tam bylo to, že opět jakoby Mando jim splnil, jakoby jim pomohl s Imperialama kvůli tomu, že oni mu pak řeknou vlastně... Kde se nachází Jedi. Kde se nachází Jedi, protože vlastně měl informaci... No, teoreticky měl kliku, že narazil na Bo-Katan, která fakt věděla o nějakých vozovkách Force userovi, protože se vlastně nejednalo o Jedi, jako oficiálně. Takže vlastně mu řekne tu lokaci. Takže aby se vlastně se děj posunul dál. Takže... Bo-Katan nezná Jedi, Bo-Katan zná občana. Občana, to je strašný název občan. Jako. Já vím, no. To řekl tenkrát Mace Windu a od té doby se to chytlo, ja. Ne? Občan. Takže občane, co tam děláte s tím satelným mečem?
Takže vlastně jim pomohl zabrat imperiální loď, kde vlastně oni chtěli tuším výbavu po ní a chtěli získat informace vlastně, kde se nachází relikvie, kterou schání Bo-Katan. No, já musím za tuto epizodu říct, že rozjezd to mělo dobrý. V momentě, kdy se tam objevila Bo-Katan, to pro mě začalo jít trošičku do háje, protože Bo-Katan, jakože na začátku, když tam Bo-Katan přiletěla se svýma Mandalorianama, tak dobrý, jakože pobyly vlastně všechny ty piráty, to bylo OK, jakože. Ale následoval problém, jakmile Bo-Katan a její Mandaloriani přistali na tom imperiálním křižníku, který chtěli zabrat. Tak bez jakýkoliv problému, aniž by jednou někdo vůbec trefil, aspoň do armoru, tak to celý prolezli tu loď, všechny postříleli a byli strašně overpower, což mi vadilo z toho důvodu, že najednou jeden celý imperiální křižník zvládnou zabrat v podstatě 4 Mandaloriani. Jo. Tak to ale nebylo čo klasický imperiální křižník, byla to dobře, ale, ale pořád jako byli dost overpowered jako na můj vkus, jakože já bych dokázal vzít to, že 4 Mandaloriani obsadí křižník, dobře. Ale beru to v momentě, kdy občas někoho z těch Mandalorianů trefí aspoň do brnění a jediný Mandalorian, který ho trefovali do brnění, byl Din, jo, který prostě jako, který ho furt trefují do brnění, jo. Ale prostě přijde mi jako kdyby spousta těch vedlejších některých postav, které jsou overpowered, měl jakýsi prostě štít kolem sebe, že se jim to totálně vyhýbá a netrefí ani do toho armoru. Jakože by ti přišlo přirození, kdyby aspoň do toho bezkaru je trefili, jo, že jo? Přesně, Din je pro mě uvěřitelnější než všechny ty postavy, kvůli tomu, že i když prostě jakoby je hodně silný, tak pořád dostane občas po papuli a jakože fyzicky a občas tam s ním někde hoděj a když do něj se trefí, tak i když jen do toho blbýho brnění, tak pořád vidíte, jak mu to trefuje se do toho brnění. Ne, tam Bo-Katan tam prochází, ani se za nic nekreje, všechny střelí míry a já si říkám, jako fajn, děláte jí takhle jako hodně, já chápu, že se jí snažíte naznačit, že je hodně silná, ale problém je, když ani jednou je netrefíte prostě, nebo neodhodíte, aby odletěli vždycky nějakým, kvůli nějakým výbuchu třeba přes celou prostě jako halu na nějakou stěnu a tam jsou plásty a chvilku nemohli popadnout dech. Já v ten moment se o ty postavy nebojím a nemám nutkání vlastně jakoby jim fandit jakože snad oni to zvládnou, ale prostě je to, no, tak to mají vyhraný, no, proč já bych se vlastně staral, no. Takže to takový, tady ta druhá půlka té epizody pro mě byla taková právě slabá, protože vlastně to, co ta Bo-Katan si jako vytyčila, tak to vlastně se zvládlo víceméně, protože ten křižník furt získali. Hmm. A právě, když jim to šlo takhle vlastně... Jediný vlastně, co získali, byla ta informace, kde se nachází vlastně Gideon, že s tou zbraní, no. To nezískali jediný. No, ale jinak získali ten křižník a vlastně, když jim to takhle hladce šlo, tak jsem si říkal, třeba aspoň ten křižník opravdu se jim to nepovede a rozfláká se, když vlastně imperiálového se chtěli rozmáčit o vodní hladinu, ten křižník. No, to byl křižník, to byla nějaká přepravní loď. Dobře, ale prostě, tak je to imperiální, tak tomu budeme říkat křižník, dobře. No. Jako asi to takže měla... imperiálové mají jenom křižníky. Já jenom křižníky, já vím, že mají dreadnoughty a takhle, ale prostě tvarově to vypadalo jako ty křižníky. Prostě i ta imperiální loď, prostě jí natočili, aby prostě se rozflákala o vodu, tak jsem si říkal, třeba se jim to aspoň nepovede včas zvrátit a rozflákají si předek té lodě a nebude použitelná, jo? Tak to by byl zajímavý zvrat, že vlastně jakoby ty Mandaloriani sice tohle všechno udělají, ale nedocílejí svýho. Což by bylo fajn, protože vlastně jakoby ta Bo-Katan, která tam byla do té doby vyobrazená jako taková nafrněná, tak by trošičku přes ten čumák dostala, jo? Že by viděla, že prostě nemůže dostat úplně všechno, co chce, jo? Ale takhle to bylo prostě jako, tak vytyčil jsem, že uděláme tohle, to se mi povedlo, šlo. To bylo takový vlastně jako, že ta její banda Mandalorianů mě moc nezajímala a říkal jsem si spíš tak, ať už dostane Din tu informaci, ať si můžeme posunout dál. No. Nevím jako, teda, jak ty. Jako mně přišlo asi jako, že se tam, z toho, jak ty říkáš, že se tam naopak jako kryli, jo? Že jediný, kdy oni tam procházeli, tak bylo, když tam hodili ty kouřový granáty, tak potom procházeli, že jo. Ale prostě, jakoby, když se pak chtěli dostat tam do té jedné oblasti, tak prostě musel zachránit ten Din s těma granátama, protože si nemohli dostat přes ty stormtroopy. Jo, ale vem si, Din, jakmile tam musel někde prostě něco dělat, tak ho se do něj trefovali, jo. A jako já chápu, že se dělá legrace ze Stormtrooperů, že prostě mají prd mušku, ale kdyby neuměli trefit vůbec nic Stormtroopři, tak jednak, proč by byly vlastně jako taková hrozba, jo?
A další věc, proč by se o několik epizod později najednou trefovali, když nejde o hlavní postavy. Jo. Což je jako, já víš proč? Protože mezi nima byli short troopři. To se trefovali ty stromíce, ty short troopři. Ach jo, no to přibíháme. Ne, máš si ještě co dodat tady k té třetí epizodě? Nebo si můžeme vrhnout další, se nám to moc neroztává. Jasně. Jako za mě teda jako... To byla asi epizod, co mě fakt jako bavila třeba za mě jako. Ale to je spíš takový to, že já mám fakt rád manďáky, takže jsem si tam užil jakoby ten návrat těch tý nový postavy, že jo, a starou nový postavy a jako celkem se mi líbilo, jo, jak to bylo natočený, no. Asi tak, jako bylo to akce takový a strašně rychle to uteklo, ta epizoda, podle mě. Tak, teď bych žádal pauzu a na tu epizodu, která byla tak strašně očekávaná, se podíváme v dalším videu.